Doma dělaný kuřecí nugety mají tu výhodu, že víš, co v nich je. Na kraji si vykoštěný kuřecí stehná, tak to bude šťavnatější než s prsou. Maso naházej do sekáčku a dochuť podle svojí chuti. Já přidal sůl a pepř, sušený česnek, sušenou cibuli, uzenou papriku, čili, kukuřičný škrop a kostky ledu. Ten škrop ti dílo spojí, a díky tomu ledu to budeš moc mixovat díl, aniž by si maso spálil. Jestli se káček nemáš, dej ochucený maso umlít na jemnou šajbu. Z vychlazený směsi si pak upláce nějaký tvady podobný nugetám. Mouka, vejce a kukuřičná strouhanka, která je křupavější. Olej zahřej asi na 180 stupňů a už to tam sázej. Když jich tam dáš málo, bude se ti to přepalovat, když moc bude se ti to spíš vařit. Takže tak akorát. Hezky si to ohlídej a párkrát to otoč, jak to má do zlatova. Vyndej na papírovou utěrku, která odsaje přebytečný tuk. Nech to lehce schladnout, lehni se na kanapé a řekni, ať ti to někdo lopatová, že přímo do huby. Tak čau.